Jsme v Maďarsku. Jarine, ne. Ty vole, Jarine, ne, ty vole. Ty vole. A ten tankodrom. To je pohoda. Fakt nebudu mít blechy od tebe? Szeretnék kívánni az egész család nevében. Rendben van. Hogyan fogtok ünnepelni? Přátelé, kamarádi, bratři, dobré ráno a vítejte u první dlouhé cesty na tomhletom kanále Japučino. Dneska se vypravíme na balkánskou cestu, která by měla končit až v Albánii. Bude nám to trvat asi celkově 10 dní. Projedeme 5 zemí a dneska je právě ten den, kdy to všechno začne. Dnešní etapa bude zahrnovat Slovensko a Maďarsko. Ujedeme kolem 550 km, je právě 6:41 ráno a naším konečným městem je Herceg-Santo. Je to na hranicích se Srbskem. A to je všechno. Tak jdem na to. Tak jo, je 6:53. Vyjíždíme z Brna a naším cílem, první zastávkou, je Bratislava. Tam by měla být nějaká fajn kavárna. Minimální teda doporučovala aplikace European Coffee Trip, kterou vám doporučuji, jestli si chcete udělat někde krásný pauzy na kafe. Všichni jdou do práce, bye bye. Je to dobrý pocit, nemuset jít do práce. Let's go! Jak já jsem si pořídil tady na ten trip, on to není teďka vidět, ale mám ledvinku. Připadám si úplně jak nějaký Gen Z. Zelená vlna? Za 3, 2, 1, 0. Do p***. To by bylo tak hezký, kdyby to vyšlo. Já se zkusím co nejvíc vykecat teďka, protože pak až najdem na dálnici, tak už to bude docela nudio. Tahle ta motorka by měla mít průměrnou spotřebu v zatížení jednoho jezdce, něco kolem 3,6 litrů na 100 km. Když jsem tomu ještě zajížděl motor, tak jsem na to byl hodně opatrný a dokázal jsem se dostat na spotřebu 3,2, ale to je jako jezdit s dieselem jenom v nízkých otáčkách, to je o ničem. Takže těch 3,6 tak nějak odpovídá 3,8 až 4,2, když se jede ve dvou na dovolenou s plným zatížením. Jinak se ta dovolená proběhne v pohodě. Při prvním velkém tripu tady s tou motorkou se mi rozsvítilo pečený kuře cestou zpátky. Vlastně i při druhý, to bylo při obou, a při té první ještě došlo k tomu, že se mi tady rozbil ten přepínač a z toho jsem byl docela smutný, protože jsem si pak nemohl v tunelech v Alpách přepínat mezi denním a potkávacíma světlama. Dálkový jsem taky neměl, takže jsem to celou dobu nechal na potkávacích a čus. Tak já vidím tolik těch jako SUVček poslední dobou, že si říkám, že na to musí brát lidi dotace. Úplně úžasná městská auta, nezabírají prostor, mají nízkou spotřebu, to je parádní, tyhle. Tak jo, máme před sebou 1:18 cesty, krásné romantické dálniční jízdy, nemá se cenu úplně dokumentovat. Ještě napadá, jestli chci na úvod něco říct. Počasí! To jsem ještě neříkal. Počasí by mělo být super, ve smyslu, že nemá pršet a má to druhou nevýhodu, bude vedro jako prase. Dálniční známka, nepotřebujeme. Tak jo, přátelé, já se s vámi teďka rozloučím, tak zatím čus. Dobré chutnání. Tam si pán dopřává slavy k snídani, kafe a cígo. Tak doufám, přátelé, se stejně vzrušení jako já, protože se blíží náš první přejezd státní hranice téhle sérii. A jsme na Slovensku. To je krása. No a teď už to bude, přátelé, jenom z kopce. Teď už jenom rozvojové krajiny. Ale jako ten povrch, jako ten povrch se mi to nesnaží moc vyvrátit, ten vtip, co jsem udělal. To Slovinsko posílá tvrdost, neznám to. Welcome to Bratislava. Oh my god, reklama na točky. 300 free spinů. Kasino. Hej, tady ten gambling jede teda. Ty vole, dobře. No, ty vole, no. Ty si trdlo. A tohle už nebude lepší, přátelé, to už se taky bude jenom zhoršovat. Ty kráso, sajtí. Proto všichni zpomalili. Já jsem si říkal, co se děje. Ty vole.
Je filtrování povolený legální nebo jakože trestaný? Vím, že v Česku, dokud ty auta zastaví, tak je úplně legit, snad to je tady v pohodě, tak je úplně legit prostě je oběd a stoupnou se, protože to je obětí stojícího vozidla. Toliko aspoň městská policie Brno v reportáži událostí Brno. Ale nevím, jak se to bere tady. Nevím, jestli to je v pohodě. No to je krásná ulice. Prezidentský palác. Úžasné. To budu já za 10 let na YouTube. Seženem sponzory a bude. To vypadá jak papamobil. Hej, tady už bráška nějaký zaparkoval. Co to je? To je Yamaha? Yamaha s tyčinkami námaha, vole. Jo, je to Yamaha. To jsem dobrý, vole. Hrozně složitý to poznat podle těch modrých kol. A jdem na kafíčko. A já hledám kavárnu. Dobře, děkuju. A filtrovanou kávu, jestli vás můžu poprosit. Tak, kofein se doplnil a můžeme pokračovat dál. Tak, když jsem vyjížděl z Česka, tak jsem vzal plnou nádrž. Teoreticky mohli dojet až do cíle bez toho, aniž by se museli znova tankovat. To je jinak jeden z těch plusových bodů, co ta motorka má. To, že má velkou nádrž a pak taky to, že mají Moto Guzzi, podobně jako BMWčka, převod kardanem, což znamená, že se bude muset vozit vůbec nic na údržbu řetězu. A tady je Bratislavský hrad. Je hrozná škoda, že kvůli tomu průjezdu, co je tady dole a tomu mostu, odpálili celou tu středověkou část města. To je nádhera. A náš první přejezd Dunaje. Let's go! Hej, to je paráda. Tohle je taky paráda. Ten vstup tam je předražený, kafe tam je hnusný, ale je to fakt moc hezký. Myslím to UFO, jako jít se podívat nahoru. Vlastně největší nevýhoda na nějaký delší cestování, vybrat se ze řídítek. Hodně cítíte brnění v prstech a i v nohách, když jdete dost dlouho. Ale to je prostě charakter téhletý motorky, což ale zároveň jako neomlouvá vůbec tu motorku. Ten motor by měl jít udělat tak, aby ten neduch neměl. A druhá je teda poloha, jakou na tom máte za jízdy. Pro řidiče to je ještě v pohodě, já mám ty nohy ještě v docela rovném úhlu, čím se dostávám ke spolujezdci, který na tom teda extrémně trpí. Ne, že by to sedlo jako takový bylo nepohodlný, ale ta poloha, jakou musí zaujmout, tak to je peklíčko. Jdem teda k přehradě Gabčíkovo, kde jsem si připravil dokonce, jsem si udělal research, aby tohle mělo nejenom zábavnou hodnotu, vladu chichy, chacha, jedem na motorce, ale i nějakou přidanou. Takže vy se nejenom podíváte na krásné místa a pobavíte se, rozdávám radost a smích, jako Zdeněk Poloraj, takže se nejenom pobavíte, ale zároveň se dozvíte užitečné informace, takže vlastně čas strávený se mnou není plýtvání, ale vzdělávání. E-scooter za euro! Za euro! Tak, tady budeme odpočovat na vodné dílo. Dá se jet dál rovně a pak uhnout doprava do Děru do Maďarska, ale když už jste tady, tak dívat se na vodní dílo je určitě super věc. Zároveň ta silnice je strašně krásná, pak je tam jeden úsek rovný, který vypadá jako z amerického filmu a je to hrozně hezký. Zákaz bicyklu. A jsme tady, přátelé. No není to krása? Není to krása? No a já můžu teďka, když jsme omezení rychlostí a taky tou nudnou silnicí, vám teda předat nějaký ten edukativní content, který tady mám připravený. A to je teda to, že tohle celé vodní dílo má na sobě dvě hlavní elektrárny. A to je teda jednak Čunovo, to je to, přes co jedem teďka, a pak se dostaneme ještě na přehradu Gabčíkovo. Kráso, no,
Tam bych nechtěl zahučet. Takže uvedení do provozu v roce 92. Má to tady ale menší výkon než nějaký český přehrady, takže nevím, Dalešice, Orlík, Lipno mají větší výkon než tohleto Čunovo samotný, pak Gabčíkovo to je úplně jiný příběh. Já vám budu říkat takový jako mainsplainování toho, co už asi víte. Slouží to k regulaci průtoku řeky, ochrana proti povodním, výroba elektrické energie, zlepšení podmínek pro plavbu na Dunaji. Proto se rozhodli tady tuhletu věc soudruhově postavit v roce 1977, kdy se s touhletou stavbou začalo, takže to chtělo kolik? 20 matika. 18, 15 let? 15 let se to stavělo. Nikdy nedošlo k dokončení tady té stavby úplnému. Respektive byla dokončena jenom ta slovenská, tak jo, tak je, já se kochám. Byla dokončena jenom ta slovenská část. Maďaři se na to vykašlali. Takže tahle celá věc měla být původně mnohem větší. Já mám napsaný dokonce ve scéně, jakože tady mám napsaný, jak se jmenuje to město. Nagimárosu. Nagimárosu. Tam chybí. A považte, objem tady toho všeho vody je 185 milionů metrů krychlových. Já teďka nechám, aby to na vás působilo ty čísla. Aby to mělo ten impact s dramatickou hudbou ještě a tak. No a teďka vlastně míříme do Gabčíkova, tam je ta druhá přehrada a pak do Medvědova a tam přejedeme do Maďarska. Přejedeme z Horních Uher do Dolních Uher. Vtipy, legrace. Tak, v americkém filmu? No, tohle je víceméně pořád stejný pohled, ale tak je to uchvatný. Tady jsem chálkoval v roce 2016. Tak, to bylo vodní dílo Gabčíkovo. A teď se posuneme k hranicím. A tohle to je cool. Já se omlouvám za to, jakým to je úhlu natáčený, no, ale to je Slavic as fuck. Tak a když jsme tady v těch hraničních městech, třeba Patáš, Cispetás, kde už jsou věci dvojazyčný, tak mám fun fact, další edukativní věc o tady té oblasti. Tato celá část jižního Slovenska je osídlená hodně Maďarama, stejně jako byly Sudety osídlený Němcema. Co je tady ale jinak, je, že se vlastně během první světové války vedl poměrně intenzivní boj tady o tu oblast, kdo ji bude kontrolovat, jestli nově vznikající Československá republika nebo Maďarsko, respektive ne Maďarsko, jak ho známe teďka, ale takový bolševický stát, který se jmenoval Republika Rad. To se jim ale nepovedlo, i díky takový plně WTF věci, cancel culture by to byla v současnosti, kdy československá armáda použila něco, čemu říkala čeští Senegalci. V podstatě 100 vojáků z Vršovic si pomalovala obličej kremem na boty, jeli vlakem, mluvili senegalsky, což by the way jazyk, který neexistuje, jo? Senegalština jako taková neexistuje, ale nikdo nevěděl, jak se mluví v Africe, natož v Senegalu, takže jim ten plán vyšel, protože viděli špioni toho maďarského tvaru státního bolševického a tahle ta zpráva, že vlastně československá armáda narukovala regimenty z Afriky a pomohla v podstatě tomu, že ta fronta se zhroutila a tohoto území zůstalo Slovensko. Hej, ZSSK nakoupili nové soupravy. Pěkně, názdar. Tak právě opouštím město Sap. Málo se to ví, je to rodiště legendárního Sapíka. Pojď se na to, Jirko, pojď se na to. Je skoro přijde, že tato jako odbočka na tu hlavní silnici do Děru je taková, že neudržuje se, ty vole. Jo, tohle se nezměnilo. Pozor,
Štátná hranica prechádza stredom rieky. Tady už dlouho nikdo neseděl. A zase přes Dunaj. Let's go! Jdem počítat, to už je druhý přejezd, ne? Třetí. Pak jsme ještě jeli přes Gabčíkovo. No a přejezd neznamená nic menšího, než že jsme v Maďarsku. Ty vole. No, tady už to pamatuje lepší časy asi. Mé velmi oblíbené město maďarské, Székesfehérvár. Si pamatuju, když jsme měli na Gimplu slepou mapu, ty vole, to byla prdel. Tak a náš současný plán je dojet k Balatonu, dát si tam kafe, ale mezi tím musím ještě někde zastavit. Jsem si dal tady čilec na benzínce a za chvilku vyrazíme dál. To je pohoda. Asi za hodinu a půl bychom měli dojet k Balatonu. Si dáme kafe. Chtěl bych se zkusit i vykoupat, protože zatím, když jsem tam vždycky byl, tak buď na to nebylo počasí, nebo jsem spěchal. Jinak teďka přejedeme z té poměrně monotónní a nudné krajiny do okresu kraje oblasti Veszprém a tam to bude trošku zajímavější. Už vlastně tady z toho je vidět, že se trošku začínáme výjíždět do kopců. Jako je škoda, že na některých místech ten asfalt takhle rozjebaný, protože jinak je to tady moc hezký. Taková Vysočina. Čeči dinie. Lasis. Já jsem si myslel, že budu nasranej, že ničemu nerozumím až v Srbsku, protože tam se píše cyrilicí a to já číst neumím, ale už Maďarsko mi dává docela zabrat s těma nápisama. Můžu se s někým porvat? Tak přátelé, jsme tady, Balatonkenéze. Možná když se postavím, je to vidět. Yes. Tak jsme dojeli úspěšně k Balatonu. Teď největší dilema je, jestli mám jít prvně do vody, nebo to svítí dálkovej, jo, to byl Peugeot. První do vody, anebo první na kafe. Tak a pak se jede takovouhle malou zapomenutou ulicí. Tady skončí pak asfalt a už se to dál nedá. Takže se vrátíme tam a zaparkujeme jako minule. Já mám vždycky rád, když to je jako legální, aspoň trošku. Tak, no tak, to jsme to pěkně dojebali. Ty vole. Jsem se lek. Úplně čistý to není. To je pohoda. Pášalka jako svině. Všude jsou stromečci. Takže tady je hezký stín, parkovat se dá přímo u toho. A vstupný 80 korun, to je taky bomba. Přijde mi to mega v pohodě. Škoda té vody, že je takhle kalná. A je to docela teplý, takže mi to moc nechladí. Tak jsem splnil to, co jsem chtěl, vykoupat se v Balatonu, no jo, ty šmudlo, vykoupat se v Balatonu a dát si kafe. Čaje. Pokračujeme teda do místa, kde máme dneska večer spát. Doufám, že nás teďka budou čekat spíš okresky než nějaký město. Bych potřeboval chvilku jet, aby na mě foukala vzduch, aby mě to trošku schladilo, protože veškeré horko, které jsem ze sebe dostal tím, že jsem se vykoupal a pak si dal ve stínu kafe, tak pak mi nahradilo to, když jsem se musel tady do toho celého oblíkat nazpátek. Melouny, kulaté melony, zahnuté banány. Dochází nám palivo. Měl by tedy stát benzín zhruba 38 až 40 korun. Tak, dobří lidé.
dejte benzín. Naštěstí je tady takový ten dobrý systém, že můžu první natankovat a pak zaplatit toho tolik, kolik jsem si actually natočil. To mě hrozně sere v Itálii, že prostě vždycky musíš prvně zaplatit, musíš si zablokovat částku na kartě, teď ono se zablokuje nějak fixně třeba 100 euro, takže máš 100 éček zablokovaných, oni se ti odblokují třeba za 24 hodin a to, že se mi sem vešlo třeba jenom 30 euro nebo 20 euro paliva, to je jedno, prostě těch 100 tam zůstane bloklejch. A za ten den, když jsem tankoval třeba 2x nebo 3x, tak se mi pak na kartě zablokovalo 300 euro, to bylo velmi, velmi příjemné. Tady se dostáváme k neduhu tady té motorky. Já nemám stav ukazatele paliva. V momentě, kdy ono detekuje, že je málo paliva, tak začne odpočítávat, kolik se najde. 21 litrů, teď se tam vešlo 15,5, necelých. Ještě někde 5,5 litru tam bylo. To než bychom dojeli ještě dalších 100 km, takže ale tohleto edgeování je prostě plně o ničem. Tak musím si sundávat věci, nebo to zvládnu s helmou na hlavě. Hello, thank you, bye. To je docela na důvěru v Maďarsku tady nechávat. Ten zbytek té kamery. No teda to nejdůležitější, co mám, tak mám přicvaklý na helmě, jo, ale i tak docela statečný move, Marečku. Ty jim věříš, ty vole. To je děsivej šmoulí, vole, ten tuning. Myslím, že Google vybírá docela obskurní cestu, ale řekl jsem mu, že nechci dálnice. Snad to dává smysl. Za hodinu a 3/4 bychom měli dojet do cíle. A je nacionalismus, vlaječky, pěkně. Ty vole, Jarine, ne! Ty vole, Jarine, ne, ty vole! Já ještě nechci umřít, vole, já chci dojet aspoň do té Albánie. To jsou věci. 38,5 stupně. Do těch 32, když se jde na motorce, tak to ještě docela chladí ten vítr, jak tě obtéká, ale jakmile se to dostane na tvoji tělesnou teplotu, připadá jako kdybych si stoupil v koupelně, zapl větrák, zapl fén a prostě pouštěl na sebe horký vzduch. To je růžový Renault. To je super. Tak zmizela normální okreska, je tady ta věc, kdy to vypadá, že tady dřív jako byl tady normální asfalt i s kranicema, ten pak dali pryč a vznikl tady takovýhle rozbitý asfaltový pás, který není velký dost na to, aby se ani dvě auta bezpečně mohly předjet, ale já přísám, to je furt ta silnice, po který jsem měl před chvilkou, to bylo úplně v pohodě, krásná, hladká, se vším všudy a teďka tohle ten tankodrom. Teďka slyšíme ještě takové ty problémy, že prostě je asfalt a jaká kvalita. V Albánii to bude, je asfalt, otazník. Jsme nikde prostě, tady nic není. To je Kansas evropský, tady by se dali dělat průběh v obilí. Ve slunečnicích teda. Je slunečnice, melouny, langoše. Tak jo, máme posledních 8 minut do cíle. A jsme tady, konečně, Herceg Santo asi. Tak tohle je město, ve kterém dneska budeme přespávat. Centrum je vpravo, OK. Jakože zatím to nevypadá, jako, že to má vůbec centrum, ale třeba to překvapí. A tak když jsme tady, tak se podíváme do centra rovnou. Zavináče prodávají. No, kolorit to má. Já bych se tady otočil u kostelíčka. Ave Mariášky. To je hezký. Další kostel. Jsou na tom dobře se zásobou kostelů. Tady vypadá, že to je nějaký místní, jakože ten centrum Staropramen. Yes. Čapí hnízdo. Nádhera. Lokomotiv. Wendeghaus Zimmerfrei. Paní mi psala v němčině, když viděla moje příjmení. Odepisala jsem ji v angličtině. Paní mi opět odepsala v němčině. OK. Mám tady i pejska dokonce. Mám pivo, lokální maďarské. Tady mám pejska. Patříš někomu? A nebo tebe dostanu steklínu? Miluju psy. Mají jenom jeden účel, udělat člověka šťastným. Tak jsi mě označkoval celýho. Fakt nebudu mít blechy od tebe? Přijeli místní chábři. Hello, Boton, tegeződjünk egymást. Szeretnék neki kívánni az egész család nevében. Rendben van, hogyan fogtok ünnepelni? Az édesség, a bicska, és jön a Jazú, és... Už se zdravím s místníma v podstatě.
náš burger. Nemůžu ti to dát. Je dobrý. Nemůžu ti to dát. Akumulátoru, nějaký akumulátoru, nějaký akumulátoru, nějaký dodávky.